Ahoj, vítám vás u série videopohledů na Samsung Galaxy S3 na mobilne.cz. V tomto díle konkrétně se zaměříme na různé pohybové gesta, pohybové ovládání toho telefonu, neboli takové prémiové funkce, které se tam Samsung připravil navíc oproti ostatním Androidům, a na závěr se také ukážeme jednu malou perličku, a to je možnost přehrávat si video kdekoliv jste v menu telefonu. Takže se do toho pojďme pustit. Samozřejmě to možnost ovládání pohybem je prošpikován tím ten celý telefon skrz naskrz, ale upřímně se přiznám, že tady si to nepamatuju úplně všechno na paměť, všechny ty způsoby ovládání, takže není nic jednoduššího než jít takto do nastavení. Tady právě do dedikované položky právě pohyb, kde vidíte seznam všech právě těch možností, kde si to můžete i případně zapnout, vypnout, a vždy k tomu máme dokonce i vysvětlení, takže si to přímo takto postupně projdeme. Máme tady například přímé volání, to si ostatně můžeme ukázat rovnou takto naživo v běžném seznamu, najdeme si nějaký testovací tady kontakt. Stačí takto mít zobrazené podrobnosti toho kontaktu a teďka už nemusím klikat na nějakou ikonku nebo podobně, stačí ten telefon vzít a přiložit k uchu. Já jsem to takto nasimuloval přiložením ke dlani a vidíte, že automaticky se inicializuje hovor, takže jedna z takových malých vychytávek. Také už jsem v dřívějším videopohledu ukazoval možnost, která není úplně pohybová, ale to takové gesto, které také si myslím patří do těchto vychytávek, které usnadní ovládání, a to je možnost rychle právě takto inicializovat hovor, případně na druhou stranu takto poslat zprávu. Tedy jak u jakéhokoliv toho kontaktu, který tady máte. Pojďme se ale zpátky podívat už na ty další volby toho pohybového ovládání. Máme tady inteligentní upozornění, aha, tak to je, pokud máte telefon zamknutý a někdo vám zavolá, takže to teďka i hned otestujeme. Já jsem ten telefon zamknul a z druhého telefonu si to sem prozvoním a nechám si udělat zmeškaný hovor. Samozřejmě jsem zmeškal hovor, nevím o tom. Teď tedy přijdu zpátky k telefonu, nevím o tom, že jsem měl zmeškaný hovor. Buď tedy můžu čekat na to, že se mi tady dosvítí indikační diodka, což si myslím, že je taková docela praktická věc, ale druhá možnost, jak u telefonu poznáte, že tam máte z nějaké zmeškané události, ať už je to zmeškaná SMSka nebo hovor, stačí ten telefon vzít do ruky a on vám automaticky dvakrát zavibruje. Ono to teďka nebude vidět ani nebude to slyšet, ale když ten telefon vezmete do ruky, tak on vám automaticky zavibruje, takže vy teďka poznáte, že aha, mám tam něco zmeškaného. Teď odemknete displej, vidíte to tady i na té zamykací obrazovce, rovnou se můžeme podívat na ten zmeškaný hovor. Pokud tam tedy nebudete mít nic zmeškaného a tady nebudete cítit žádné vibrace, víte, že nemusíte ani odemykat displej a rovnou ten telefon můžete opět položit na stůl a věnovat se nějaké jiné práci. Pojďme se podívat i na další věci, které se týkají toho pohybového ovládání. Dále tady máme klepnutím nahoru, což znamená, ukážeme se tady v tom demu, které nám, nebo si to možná ukážeme šel naživo, ať byste mi věřili, že to opravdu funguje. Jedná se o věc, že takové gesto pohybové, že se můžete posunout vždy na začátek seznamu. Takže já teďka jsem někde v seznamu kontaktů, jsem někde ve prostřed, teďka stačí poklepat nahoru, ovšem tady se přiznám, že to ne vždy funguje úplně bezproblémově. To jednoduše, vidíte, až teď to zareagovalo, vidíte, to není úplně dobře vychytáno. Kromě toho také, že ten telefon je opravdu velký a musíte si většinou přehmátnout, abyste tady došáhli na vrch toho telefonu, takže buď tady musíte dělat přehmat, aby se to ovládali jednou rukou, nebo použít druhou, tak to poklepat dvakrát nahoru. A vidíte, opravdu ne vždy to funguje, až teď to zase zareagovalo, takže tato vlastnost asi není úplně dobrá. A ostatně si myslím, že kolikrát je rychlejší prostě udělat to rychlé gesto, posunout se na začátek seznamu, než tady někam klepat na telefon. Pojďme se tady podívat na další možnosti. Ano, tak tady to je pohyb v obrázcích, tak na to se rovnou možná podíváme do galerie obrázků, protože tam se dokonce kombinují dvě různá pohybová gesta. Otevřeme si nějakou fotku. Ve videu by totiž samozřejmě to nefungovalo, ten pohyb totiž slouží klasicky k zoomování fotografie, takže si tady ukážeme nějakou testovací fotku a vy co můžete dělat, jak pokud se dotknete dvěma prsty, tak to nakláním telefonu vidíte, když ho nakloním k sobě, tak se ten obrázek přibližuje. Je to celkem praktická věc, vy samozřejmě můžete používat jako vždy takováto více dotyková gesta, ale pokud ten telefon držíte takto na šířku, není nic pohodlnějšího, než se prostě dotknout oběma palci a takto to přibližovat. Zároveň další věc, pokud tam necháme jenom jeden prst,
tak se tam můžu dokonce i pohybovat v té přiblížené fotce. Můžu to přiblížit ještě víc a teďka se tam zase pohybovat. Ještě takové zajímavé vychytávky, co je také samozřejmě pozitivní, že Samsung dal možnost právě si tu i citlivost ovlivnit, takže takhle, pokud se vám to zdá moc citlivé, dáte si to na trošičku pomalejší rychlost a podobně, takže to je zrovna toto celkem s tím použitelná věc. Další posouváním pohybovat ikonku je to, že si můžete takto rychle přesouvat například widgety po plochách, takže já se tady dotknu tohoto widgetu s hodinami, pohnu telefonem doleva nebo doprava, vidíte, posouvám se na těch plochách. Opět to tady není úplně tak dobře vychytané, až teďka se mi povedlo se dostat tady na další plochu. Myslím si, že mnohem jednodušší je prostě takto tím widgetem přejet na strany a takto se tam navigujete mnohem lépe, než byste se takto umáchali tím zápěstím. Máme tady další funkci zatřesením aktualizují, ta tady nebude použitelná na moc místech, protože samozřejmě vyžaduje, aby ta aplikace tuto funkci vyžadovala nebo podporovala, takže tady máme takové demo, že když jsme tady v nastavení Bluetooth, tak můžeme telefonem zatřást a on se nám aktualizuje ten seznam Bluetooth zařízení. Samozřejmě v aplikacích třetích stran to nebude fungovat, pakliže tedy ta aplikace to nemá napsaná sama, ale to už tedy zase není závislé na konkrétně na Samsungu, ale je to spíše o té aplikaci. A potom celkem už jedna tady z těch opravdu praktických věcí, pokud vám někdo volá, nebo vám hraje hudba, potřebujete rychle telefon stišit, tady si to na to, kde máme tady testovací hovor, abychom se slyšeli, stačí telefon položit na stůl a hned se automaticky stiší. Vidíte, že s tím jsem samozřejmě nepoložil ten hovor, ale pouze se to stišilo. Tyto zrovna funkce už třeba dávno podporuje HTC, ale myslím si, že proč tady by je nemohl implementovat i Samsung. Další potom věci už jsou spíše taková gesta na displeji, jedná se například o možnost screenshotování, takže vy kdekoliv jste menu, použijete takto celou dlaň a jednoduše posunete takto, uděláte jakoby takový scan od jedné strany ke druhé toho displeje a automaticky se nám uloží screenshot. A poslední možnost, kterou můžete využít také ke stišení hudebního přehrávače, já když tady něco spustím, tak opět by tedy mělo fungovat to, že když to obrátím, tak by se to mělo stišit nebo pauznout. Vidíte, funguje to. Druhá možnost potom je, když ten telefon mám položený na stole, nechci ho zvedat. Stačí přeložit takto celou dlaní a automaticky se to vypne. Může se takto přesunout na jinou plochu, abyste mi věřili, že jsem nezmáčkl jen to tlačítko. Vidíte, telefon zaregistruje, že jsem se dotkl celou dlaní a automaticky se vypne veškerá hudba, ať už je to tady hudba nebo přehrávání videa. Takže vidíte, že seznam těch gest je docela dlouhý, některá jsou použitelná, některá trochu méně, ale myslím si, že to můžeme hodnotit veskrze kladně, že se Samsung snaží představovat takové zajímavé vychytávky, které vám v některých případech, pokud se je naučíte používat, mohou mírně ulehčit život při používání toho telefonu. Pojďme se ještě podívat na to poslední slibovanou věc, co to je právě přehrávání toho videa, kdykoliv jste v menu. Takže my se podíváme do galerie. Bohužel tedy ten telefon to nepodporuje nikde jinde než v té výchozí galerii pro přehrávání videí. Pustíme se například Full HD video ve vysokém datkovém toku, tak to jednoduše prostě jsme v běžném přehrávači. To není nepřekvapivého, ale vidíte, že se zde nachází tato ikonka, která nám právě toto video vezme a najednou ho máme takovéto plovoucí nad tím displejem. Takže takto se samozřejmě můžeme posouvat, dívat se na další videa. Je celkem logické teda, že když bych pustil jiné video, tak se mi to původní přeruší. Ale vy samozřejmě co můžete udělat, jít do jakékoliv části telefonu, podívat se například na internet, stále tam to video běží, můžete si ho přesouvat. Musím tady upřímně říct, že mně se to až tak moc extra líbí, protože to je takové přehledné, stále totiž ten zbytek toho prostředí totiž nepočítá s tím, že byste samozřejmě tam měli někde video, takže stále musíte si to video někam přemusťovat. Musíte si s tím pořád hrát, abyste se vždycky dostali na ten ovládací prvek, který potřebujete. Ale například bych si dokázal představit, kdyby to Samsung ještě implementoval do nějakých dalších aplikací, kdybyste například sledovali nějaký živý záznam, který přece jenom si nemůžete zastavit, pak bych si myslím, že by to bylo docela využitelné, pokud potřebujete dělat nějaký multitasking, přečíst si mail, najít si něco na webu, takže takto si jednoduše to video můžete zobrazit kdekoliv na obrazovce a nemusíte tedy se bát o to, že přijdete něco v tom přímém přenosu. Jinak mi přijde, že tedy
občas praktičtější si to video prostě na 10 vteřin zapauzovat, podívat se na co potřebujete, vrátit se zpět k jeho sledování, než to sledovat v takovém malinkém okýnku a stále si to s tím hrát někde na obrazovce. Tolik byla ale tady ukázka těchto malých vychytávek, ať už to jsou tady pohybová gesta nebo tohoto multitaskingu s videem na novém Samsungu Galaxy S3 a doufám, že se vám i tato video ukázka líbila. Samozřejmě nezmeškejte ani naše další video pohledy na Samsung Galaxy S3, na které najdete v zápětí odkazy. Já vám pro tuto chvíli poděkuji za pozornost a uvidíme se doufám i u dalšího videa na mobilne.cz.